Ahoj. Ahoj, já jsem Vojta Zoch. Byl jsem na Tele bazaru Co jsi tam pořídil? Jsem si rostničku karifonskou. A tu si pořídil tady v tom hezkém boxu, takhle připraveným? No, koupili jsme si ji ve krabičce a koupili jsme takovou chlatu, jakože... Ubikaci. A přijde nám, že ta ubikace je moc malá, tak ji dáme do tohle velkýho, kde žila kudlanka. A co se s ní stalo, že ta kudlanka tam už nežije? No, bohužel umřela, protože se slíkla moc nízko. Na špatný větvičce, že? Ano, a myslím si, že bychom mohli jít na to. Dobře. Takhle to bude nádoba na hlínu. Na hlínu, kterou vyndáš z tahy toho terária? Ano. Tohle je nádoba na Mulčovací kůru, která udržuje vlhkost. Ano. Bohužel nemám jinou nádobu. Na žabku taky ji přikryju takhle papírem. Ve sklenici, aby mohla dýchat, Ve sklenici, aby mohla dýchat. Takže my se teď pustíme na vyčištění tohohle pěkného terárka a za chvilku ukážeme, jak vypadá vyčištěný. Zjistili jsme, že se nám do terária nevejde lopatka ani košťátko, takže Vojtíšek vyndává všechno ručně. Tuhle tu hlínu použijeme, protože ta vespod byla naprosto v pořádku, je trošku smíchaná s pískem, takže to nám bude ještě líp udržovat vlhkost. Takže terário se vyčistil od nečistot. Použili jsme vodu. A ocet. Pro dezinfekci. A vypadá jako nový. Takže teď budeme z tohle terária přendávat věci do tohle terária, ale první musíme zjistit, kde je ta žabička, aby jsme jí neublížili. Třeba by nám neutekla z terária. A jak to teda provedeš? Provedeme to tak, že ji první najdeme a začneme přendávat věci do tohle a začneme to dávat postupně do velkého terária. A my jsme ji našli a je zhruba tady pod tímhletím mechem. Jo. Už jsem ji tady přendal opatrně. Takhle vypadá rostnička karifonská a můžeme se pustit na terária. Takže dostali jsme takový hezký dřevo, který nám vlastně ozdobili umělýma květinama, aby bylo terárium trochu zelené. Pod tímhle se ta žabička schovává. Je to jakože kousek mechu. Tady z toho pila. Moc to nevypadá jakože nejlíp, ale to nevadí. A teď budeme přendávat vlastně tu mulčovací kůru. A taky jsme zjistili, že mulčovací hlína, nebo co to je? Mulčovací kůru už jsme bohužel nemohli použít, protože jsme viděli, že na nějakých místech začala být plesnivá, asi zřejmě z vlhka. Takže jsme nechtěli riskovat dávat ji tam zpátky. A pod hlínou jsme našli vlastně kamínky. Takže teďko si zahrajeme na popelku a budeme odendávat hlínu od kamínků. Tak, trošku se nám to podařilo odendat hlínu od kamínků. Velký úspěch to není, ale pokračujeme dál. Tady tu hlínu potom dáme tady na tu. Tuhle hlínu teď momentálně rozsypeme na ty kamínky. Jakože není to nic moc. Já myslím, že jí to bude vyhovovat. Je to nic moc, ale aspoň snaha k tomu patří. Nebudeme tam dávat všechnu, to je celkem zbytečný. Tohle asi stačí. Stačí tak, aby se nám hezky mohla zahrabat, když bude potřebovat. Jako na poušti to teď vypadá. Tak. A teď tam vlastně dáme tu hlínu, na který se jí bude dobře spinkat. A tu dáme vlastně takhle navrch.
A vlastně uděláme takový jezírko, jakože. Jezírko jí uděláme z nějaký keramický misky. Tak to já klidně udělám. Teď chodím na keramiku. Ale nevím, jestli to stihneme dneska. I teď dneska to musíme udělat, protože se mi to jakože slíbilo. Pojď na stranu, já tam zbytek vysypu. Myslím si, že to je pěkný, ale jak vyřešíme tohle, jak vyřešíme, tam dáme tyhle ty dvě věci. No tak je to vyřeš. Napište mi do komentářů, kde by se vám to nejvíc líbilo. Já myslím, že by to bylo hezký takhle. Musíme to tam... to vidím, že jsme to takhle zachrabali a ten mech bychom jí dali sem. A tady uděláme vlastně to jezírko a tady bude mít schovávačku. A ještě jsme vlastně odložili stranou nějaký kameny, protože v přírodě se kameny taky objevujou. Tak ty dáme někam sem. A ty bychom mohli takhle udělat. Jo, ona potom vlastně, že bude takhle kolem toho jezírka, to bude vypadat dobře. Tak. Jakože aspoň takhle máme už jezírko, žádný to keramický už dát nemusíme. Musíme, to by tam bylo voda v té hlíně a mohlo by to plesnivit jako tam ta kůra. Vypadá to docela hezky, musím uznat. Je to lepší než to malý, jestli se vám líbí, víš, tohle napište do komentářů. Tak jsme nakonec našli takovouhle keramickou mističku, je glazurovaná, takže není vůbec závadná barvy. Když jsem byl malý, tak jsem ji vyráběl. A dali jsme vlastně kolem té mističky ty kameny, aby jí tam nešlo. A jdeme tam nalít. Aby jí tam nešla ta hlína. A jdeme tam nalít takhle vodičku, nemám to tam prý nalívat celý. Slyšíte ten přírodní zvuk? Stačí? Tak bude stačit, aby se nám utopila. Právě, že aby se nám neutopila. Tak, a teďko už jenom... opatrně přendáme žabičku. Počkat, ono teď... Máma jde na to se žabičkou. Vidíte, jak to dělá opatrně. Soustředí se, aby neublížila. Snaží se, aby nevyskočila. A bude jí mít na ruce. Mohl jsem to udělat já, akorát, že já jsem se bál. Ukažte. Koukejte ji, vidíte, juj. Ona malé vyskočila. Teď ji dáváme do toho terária. To je rozmazaný. Vidíte? Vlastně juj, vidíte? A teď to jenom zavřeme. Obráceně. Obráceně. Maminka se trošku popletla. Jinak. Teď mě natoč. Ještě natočíme žabičku. Ahoj, to je tvůj nový domeček. No, je velký. Tak doufáme, že se jí bude líbit. A já, prosím, skončili jsme takhle u toho videa a prosím, je to mý první video, takže by jsem moc cenil nějaký odběr a like. A čus, budu zase u dalšího videa. Ahoj! Ahoj!